Rodinná krize, jak se patří. Nechceš tady, Olze, něco říct? Chápete, že jsme spolu 38 let? Ha, spolu jako to, jo? Jo. Jo. Příčiny mrtvice musíme ještě dovyšetřit. Příčina sedí tady. Já ji zahraju Čajkovskýho, to vždycky pomůže. Prosím, kdyby si rád do svého pokoje. Ty zhulil. Užijte si českou komedii Zbožňovaný už teď na Vojo.